Právě se nacházíme na emergenci, na oddělení urgentního příjmu nemocnice, takzvané role 2, v Kábulu na vojenské základně Ičkaja v Afghánistánu. Toto lůžko, které vidíme za mnou, slouží pro ošetření a příjem závažně poraněného nemocného a je to místo, kde pracují většinou pouze Češi. Toto lůžko máme uspořádané tak, abychom přesně věděli, náš tým, aby přesně věděl, kde se co nachází, protože potom v tom případě, kdy se jedná o skutečně urgentní výkony, urgentní stav závažně nemocného, závažně poraněného člověka, tak tam skutečně jde o vteřiny a není prostor pro organizaci nebo pro hledání věcí. Musíme všechno vědět, kde co je. Paní doktorka právě provádí takzvané FAST vyšetření, to znamená sonografii břicha zaměřenou na trauma, tak abychom byli schopni zjistit, jestli dochází ke krvácení do dutiny břišní, nejčastěji ze sleziny, jater nebo dalších orgánů. A tahleta nemocnice je přizpůsobena nebo uspůsobena k tomu, abychom zde závažně poraněného pacienta stabilizovali, zabezpečili jeho základní životní funkce, to znamená dýchání, krevní oběh, zprůchodnili samozřejmě dýchací cesty v první chvíli a zastavili krvácení. To je to nejdůležitější. Ať už tady na tom lůžku, které vidíme za mnou, anebo potom následně na operačním sále. K nejtypičtější jsou zranění střepinová a samozřejmě také střelná, ale tato nemocnice je uspůsobena i pro ošetření náhlých příhobřišních a ostatních závažných interních stavů. Právě se nacházíme na operačních sálech nemocnice v Kábulu. V současné době používáme dva operační sály, a to tak, že za jeden sál zodpovídá český polní chirurgický tým a druhý sál je pod patronací Američanů. Samozřejmě ty sály jsou stejné, zaměnitelné a oba dva slouží k ošetření všech stavů, s kterými se tady v nemocnici můžeme setkat. Na operačních sálech vidíme standardní vybavení, tak jak jsme zvyklí i doma v České republice. Co se týká vybavení, tak vybavení je poměrně moderní a není to nic, že bychom vlastně mohli říct, že to je zastaralý nebo že na to nejsme zvyklí. Jsou to prostě všechny přístroje, vybavení podobné, tak jak jsme zvyklí v nemocnicích v České republice. Nyní se nacházíme na jednotce intenzivní péče, která je vybavená pro v současné době 4 pacienty. Dva z nich mohou být v závažném stavu, to znamená, že ta lůžka jsou vybavena i pro podporu dýchání a pro zabezpečení všech základních životních funkcí. Další dvě lůžka, řekněme, odpovídají po operačnímu pokoji nebo jednotce intenzivní péče nižší úrovně. Další tři lůžka jsou záložní pro případ nedostatečné kapacity a to jsou standardního charakteru, to znamená pro uložení nemocných po méně závažných operacích nebo méně závažných interních stavech. Nyní se nacházíme v méně využívané části nemocnice. Nacházíme se na původním standardním oddělení, které bylo používáno hlavně v době, kdy v této nemocnici byla poskytována i tzv. Humanitární péče místním obyvatelům, ať už péče chirurgická nebo ortopedická. Toto oddělení mělo kapacitu kolem 40 lidí, byla zde možnost i izolace nemocných. A toto oddělení je organizováno tak, že zde byly tři pokoje, přičemž jeden byl používán pro afgánské ženy, jeden pro afgánské muže a třetí pro koaliční vojáky. Tady si můžeme prohlédnout vybavení oddělení pro standardní lůžkovou péči. Vidíme opět poměrně moderní vybavení, co se týče postelí i rozvodů.
v současné době je to připraveno jako záloha pro zejména případ hromadných ztrát. Český tým v počtu 10 lidí, doplnění o 4 Slováky, spolupracuje s ostatními národy. Nemocnice je pod patronací americké armády a další národy, které se tady účastní, jsou Australani, Dánové, Albánci a také Rumuni. V současné době český polní chirurgický tým zabezpečuje odhadem 40% běžného provozu nemocnice.